Může fungovat vztah v polyamorii? Tuhle otázku jsem nedávno zachytila na svém YouTube kanále. A jedna žena se mě ptá, jestli vztah, kde je více lidí, může fungovat. Navíc, když všichni jsou heterosexuální. A tak já vám k tomu řeknu několik mých postřehů a zkušeností, jak z vlastního života, tak z pohledu někoho, kdo provází lidi na cestě jejich vztahů a jejich sexuality. Já jsem byla před časem požádána, abych napsala i předmluvu ke knize, která byla v češtině přeložena a vyšla v nakladatelství Synergie a věnuje se právě otevřeným vztahům. A tuhle knihu si můžete zakoupit, takže koho to téma zajímá, určitě ji najdete. Já si nepamatuju na přesný název, ale vydalo ji nakladatelství Synergie a je i v češtině. Ale já jsem tu předmluvu odmítla. A sice z toho důvodu, že já nejsem expert na polyamory, polygamy, na více početné vztahy a naopak věřím v takové pevnější fungování vztahu monogamních. A vysvětlím trošku ty souvislosti a proč. Co je velmi, velmi, velmi podstatné, je, že pravděpodobně drtivá většina z nás jsme vyrostli ve společnosti, která věří na monogamní vztahy. A to je velmi silné formování našeho vnímání světa. Já si tipuju, že možná nikdo, kdo se teďka na tohle video dívá, nevyrostl ve společenství, kde by ho vychovávalo 10 maminek a 5 tatínků, kde všichni se mají rádi a kde to takhle funguje. A nechci to určitě zlehčovat, protože jsou společenství, kde to přesně takhle funguje, že to dítě se narodí do takové vesnice rodičů a vlastně se neřeší, čí je to dítě a kdo je s kým. Ale my jsme ve všech ohledech velmi formováni naší kulturou a nedá se to obejít. Pravděpodobně jste od malička poslouchali pohádky, kde je princ a princezna a jsou spolu až do smrti. Žili jste ve vztahu vašich rodičů, kteří buď to spolu byli těch mnoho desítek let, nebo se rozváděli a bylo to náročné a pravděpodobně vytvářeli další vztahy, které byly opět monogamní nebo minimálně se o to snažili. A tohle je pro naši kulturu velká hodnota, kterou když se rozhodnete transformovat ve svoji individuální zkušenosti, tak to nebývá lehké. A nechci říct, že to není možné, ale není to vůbec snadné, protože ta společnost vám v tom nepomáhá. Další důvod je, že pro nás je velmi náročné, když se máme dělit o pozornost našeho partnera nebo partnerky. A většinou ta polyamorie je hezká představa pro toho, kdo má víc partnerů nebo partnerek, kdo zrovna prožívá tu lásku na několika úrovních a přijde mu to vlastně krásné a snadné, že má pocit, že ta láska se jako násobí, že čím víc miluju jednoho člověka, tím víc miluju i toho druhého člověka. A musím říct, že za ten můj život jsem potkala mnoho mužů, nebo jsem slyšela o dalších mužích, kteří vlastně přišli za tou svojí partnerkou s nápadem, hele, já mám rád tebe a mám rád ještě Aničku a to by bylo super, kdyby jsme mohli všichni bydlet pohromadě a mít se takhle rádi všichni. A ve všech těch případech si tohle myslel ten muž, ale jeho partnerka a Anička nebyly stejného názoru. A pokud se to povedlo, tak jenom na jedné straně a ne na druhý. Prostě nikdy se ta trojice neshodla, že jo, tohle chceme všichni. Další věc, kterou chci zmínit, je, všimněte si, jak je náročné, když žijeme už jenom s tím jedním partnerem, kolik to nese výzev, kolik to občas nese neporozumění, komunikace, emocí, konfliktů. A my potřebujeme do toho vztahu dávat poměrně dost energie, abychom se přenesli přes ta náročná období a nějakým způsobem naplnili a vyvážili potřeby jednoho a druhého. No a když je vás v tom vztahu víc, tak potřebujete zohledňovat potřeby všech. Takže je to ještě o chlup těžší, anebo o hodně chlupů těžší, protože čím víc lidí je v tom poli, tím je to všechno samozřejmě náročnější. A já vám tady vnesu ještě jeden moment,
protože musím říct, že jsem nezažila a neviděla jedinou trojici, která by spolu dokázala dlouhodobě žít, pokud v tom vztahu byly dvě ženy a jeden muž. Ovšem mám dvoje přátele, jedni žijou v Americe a další žijou v Dánsku, kteří žijí ve trojici v dlouhodobém stabilním vztahu, ale jsou tam dva muži a jedna žena. A kolem toho, jak spolu žijí, mají velkou řadu pravidel. Mají například stanoveno, kdo je s kým, který večer. Mají zkrátka dobře rozdělený ten čas, který společně tráví. A když jde o intimitu, tak je to, že v úterý jsem s tím a ve středu jsem s tím. A je tam určitý režim, který oni dodržují. Další naprosto nezbytná součást polyamorních vztahů je velká upřímnost, jasnost, jasná komunikace a v praxi ti, kteří se rozhodují, že budou ve svém životě milovat víc partnerů a mít i intimní styk s více partnery, tak většinou stráví hodně času jasnou a přesnou komunikací jednak těch hranic, abychom si vyjasnili, co ano a co ne, například můžeš se líbat, ale nic víc, nebo je tam zkrátka nějakým způsobem stanovená ta hranice, za kterou už se nejde, a to, co je vyhrazeno jenom pro nás dva. A současně je tam i velké penzum času a energie věnované komunikaci toho, jak se kdo cítí. A to, že se někdo rozhoduje žít v polyamorii, neznamená, že tam není žárlivost. Ti lidé na sebe žárlí pořád, ale mají to v sobě nastavené tak, že raději tímto způsobem, raději mít i tu svobodu a tu intenzitu toho prožívání s více lidmi, než omezit tu svobodu a uzavřít se do dvojicového monogamního vztahu. Ale neznamená to, že je to jednoduché a opravdu je zatím velká spousta komunikace, nastavování, jakým způsobem to uděláme, co ano a co už ne, jak se kdo cítí s tím a s tím. A jsou tam zraněné city. Pokud si pořídíte tu knížku, do které jsem odmítla napsat předmluvu o polyamorii, protože to není moje parketa, ne že bych to odsuzovala, ale není to moje parketa a není to vlastně něco, co bych lidem dokázala ze srdce doporučit, tak se dozvíte z těch příběhů, těch, kdo to sepisují, že je tam opravdu hodně zraněných citů. A je to náročné. Současně může být, že v některých fázích života to po otevření vztahu může mít takový oživující efekt. Třeba jste spolu už takový skamenělý, rutinní a teď se tam objeví někdo třetí, on či ona, a ono to najednou vnese takový svěží vítr do plachet toho vztahu. Najednou je tam hodně emocí, tam, kde už byl klid a rutina, všechno bylo takové uzavřené a zpevněné, tak najednou se to velmi provětrá vírem velmi intenzivních pocitů a v lepším případě vám to může pomoct ten vztah oživit a jako transformovat i ten původní vztah do větší radosti, do větší síly, do větší upřímnosti, do větší intenzity. Že to je jako takový katalyzátor, který způsobí, že najednou se bavíme o věcech, které jsme zametali pod koberec, pojmenováváme si to, na co jsme neměli odvahu dřív a dokážeme se k tomu postavit s otevřeností, s otevřeným srdcem a chutí třeba i měnit to, co už dlouho bylo u ledu, a vlastně nám to vadilo a bralo nás to dolů a utlumovalo to náš vztah, naši lásku a naši vášeň. A někdy se ale stane, že to zranění, které přichází z toho pootevření toho vztahu, je tak velké, že bývá těžké ten původní vztah slepit dohromady. A je docela těžké odhadnout svoji reakci dopředu. Já provádím lidi v oblasti intimity a vztahu už téměř 20 let a zažila jsem mnoho dvojic, které si říkali, hele, tak mohli bychom si ten vztah pootevřít, bylo by to možná fajn. A někdy to tam přineslo tu šťávu, jiskru a ve výsledku takové zpevnění původního vztahu. A někdy to přineslo tolik bolesti a žárlivosti, že já osobně bych si říkala, lepší to nechat být, lepší to neotevírat.
A dokonce třeba i ten partner, který si říkal, tak to bude dobrý, tak ona tady bude na chvíli s někým jiným a užije si a já si zase užiju s nějakou jinou. A potom měl takovou emoční reakci, kterou sám ani vůbec nečekal. Takže někdy i ten iniciátor toho pootevření vztahu se pak může ocitnout v tak silné vlně bolesti a žárlivosti, kterou by dopředu ani nevymyslel. A to je vlastně to, kde chci říct, buďte pozorní, protože někdy ty rány, které vznikají, jsou tak hluboké, že už se ten původní vztah hůř lepí dohromady, že tam vzniká odstup z té bolesti. A pochopitelně můžeme sem přidat teorii o zraněném vnitřním dítěti a o tom, že ve své podstatě jsme všichni svobodní a nezávislí a že láska by nikoho neměla omezovat. A tohle jsou krásné ideály, já myslím to zcela upřímně. A současně vím a vidím, že pro drtivou většinu vztahů tenhle ideál je daleko za čárou nějaké únosnosti. A moje osobní doporučení je, když už jste ve vztahu, kde se máte rádi, tak važte si jeden druhého a jak by se dalo říct, zalévejte tu svoji vlastní zahrádku, jo? Protože je to fakt jako s kytkou, když nechám svoji kytku bez zalévání a budu chodit zalévat kytku k sousedům, tak hádejte, která kytka pokvete. Jo? A to je většinou to, co se stává, když jdeme do otevřeného vztahu anebo nevěry, kde to není otevřené, ale je to zakázané a stejně se to děje, tak ten partner, který zůstává doma, prostě chřadne emočně, energeticky. A ať už ví nebo neví, že ta druhá polovička jeho je s někým jiným, tak se to odráží v tom vztahu a odráží se to v prožívání toho partnera, který v danou chvíli je sám. A je to velmi, velmi náročné. I když ten partner, co byl venku, pak přijde a je nadšený a i třeba miluje jako to svého původního partnera, chce ho zahrnout tou láskou a radostí, no ale ten nebo ta za sebou má několik hodin nebo prostě noc, kdy si okousali všechny nechty a prožili vnitřní muka. A můj osobní pohled je, proč to dělat. Jo? Takže vy byste si mohli samozřejmě zvolit tuhle cestu, té radikální upřímnosti, otevřenosti, to, že se rozhodnete, že budete mít otevřený srdce, i když to bolí. A já osobně jsem v určité fázi svého života i tohle procházela, když jsem žila s partnerem, který měl představu, že bychom mohli mít ten otevřený vztah a že je to přece hezký, že bychom měli rádi ještě další lidi. A opravdu upřímně jsme se o to pokoušeli, jeden i druhý. A fungovalo nám to vždycky, jenom dokud jsme jako on či já měli těch partnerů nebo partnerek víc, ale bylo velmi těžké to skloubit všechno dohromady. A i když byly okamžiky té otevřenosti, třeba i ve třech, anebo v těch víc lidech, že to je jako krásný, tak jakmile jsme z toho jakoby vystřízlivěli a dosedli na zem toho každodenního života, tak se tam objevovala bolest. A myslím si, že tohle je zkrátka realita většiny z nás. A proto chci říct, že kdo se s něčím takovým teďka setkává nebo to zvažuje, tak vás chci pozvat, abyste byli velmi vědomí kolem toho, co ve svém životě chcete vytvářet. A ty otevřené vztahy, nebo trojicové vztahy, nebo ještě vícečetné vztahy sebou nesou takovou emoční houpačku, mnoho zvratů, mnoho komunikace, mnoho emocí. A můj osobní názor je, že tohle nechceme prožívat 20 let v kuse. Možná to dáme na pár měsíců, ale je dost pravděpodobné, že potom budete chtít určitou míru klidu ve svém nitru. Nebudete chtít žít v té velké nejistotě. A my potřebujeme obojí. My potřebujeme jistotu i nejistotu. Takže když je té jistoty moc, tak můžeme mít tendenci vyhledávat dobrodružství jakéhokoliv rázu, ale když je té nejistoty moc, tak prostě nemáme pevnou půdu pod nohama a potřebujeme se zase přimknout do něčeho známého, co nás podrží, kde cítíme to bezpečí. A každý z nás si potřebuje najít svoji vlastní míru pro to,
A když žijeme ve vztahu, tak potřebujeme respektovat i ty ostatní, kteří s námi ve vztahu jsou. A když jste ve vztahu s více lidmi, tak zkrátka potřebujete respektovat ještě několik dalších lidí a potřebujete mít taky komunikaci mezi všemi navzájem. Takže co nefunguje, je, že jeden má vztah s tím a s tím, ale i ti další dva by měli mít vztah spolu a měli by se mít rádi a měli by mít dobrou komunikaci spolu a dobrý intimní život. A tohle se stává velmi, velmi, velmi vzácně, že to na všech stranách funguje, že tam funguje přátelství a komunikace. Funguje to v těch vztazích, které jsem popisovala, ten dánský a ten americký, kde jsou dva muži a jedna žena, kde oni opravdu žijí spolu a ti muži spolu nemají intimní vztah, ale mají spolu přátelství. Ale jsou to velmi vzácné formy, které si myslím, že by pro většinu naší monogamně vzdělávané populace nefungovaly. Takže tohle je můj osobní názor, moje osobní zkušenost. Čímž nechci říct, že pokud máte pocit, že polyamorie je vaše cesta, že byste se omezovali, že byste v sobě něco zavírali, tak běžte do toho, buďte u toho vědomí, buďte pozorní, buďte ohleduplní, buďte jasní, nic neskrývejte, protože to k tomu patří, k tomu otevřenému vztahu. Patří i otevřená komunikace a otevřenost o vlastních pocitech. Jasná komunikace hranic, tak abyste se v rámci té nejistoty mohli cítit pořád ještě v bezpečí. A pravděpodobně vám v životě nezbyde moc energie a pozornosti na cokoliv dalšího, protože to vás docela pohltí, ale může vám to dát spoustu velmi intenzivních zážitků, takže určitě něco takového vnese intenzitu, plnost. A ještě jedna myšlenka na závěr. Můj oblíbený učitel David Deida, na jednom semináři se přihlásil muž, který právě si říkal, že by to bylo hezký, kdyby měl dvě partnerky. A tak měl otázku právě tohoto rázu, jak to vlastně udělat, jak mít ty dvě ženy, tak aby obě byly šťastné. A David mu říká, víš, ty by si mohl mít dvě partnerky, ty by si mohl mít klidně 5 nebo 10 partnerek, ale ta podmínka je, že potřebuješ každou jednotlivou z nich naplnit svou pozorností tak, aby ona byla totálně šťastná, aby neměla pocit, že jí cokoliv chybí. Takže když naplníš jednu ženu a ona je tak šťastná, ona se přirozeně začne o tebe dělit a začne vyprávět kamarádkám, jak jsi úžasný, a začne tě posílat za těma kamarádkama, protože si řekne, to je tak skvělý, že já bych se o tohohle super chlapa chtěla podělit. Ale málo kdy se ti povede, aby si svoji partnerku naplnil štěstím, radostí, rozkoší tímhle způsobem. Drtivá většina žen, a možná by se dalo říct všechny ženy, za předpokladu, že tě milují, budou mít pocit, že by potřebovali ještě něco víc. A to je taky určitá forma odpovědi na tuhle otázku. Pokud uděláš jednu ženu zcela šťastnou, tak pak je prostor přizvat do toho vztahu další ženu. Ale musím říct, že jsem takový vztah zatím ještě nezažila na vlastní oči a že je to jedna z forem, která je velmi vzácná, minimálně. Tak tolik ode mě k tématu polyamorie. Jak jsem říkala na začátku, není to moje specializace, nejsem expertem na to, jak si udělat dobrý polyamorní vztah. Spíš se specializuju na to, jak vytvořit hodně radosti a štěstí v tom vztahu ve dvou, protože si myslím, že pro většinu z nás je to forma, na kterou jsme nějakým způsobem bytostně zvyklí, natrénovaní z pohledu naší společnosti. Což neznamená, že by vícečetné vztahy nebyly možné nebo že by byly špatné, ale můj osobní názor je, že bychom potřebovali silnou podporu naší kultury, abychom něco takového dokázali žít. A potřebovali bychom mít trošku jiné vzorce, které se začnou nastavovat už v našem dětství. A pak by se možná stalo, že bychom dokázali sdílet lásku a intimitu s více lidmi
aniž bychom měli pocit ztráty, ohrožení, žárlivosti a podobně. Ale sami možná víte, že mít jednoho partnera bývá někdy až dost. A pokud jich tam máme víc, tak to bývá o to intenzivnější a o to divočejší. A pokud si tuhle intenzitu a divokost právě teď chcete dopřát v té životní fázi, tak to dělejte velmi jemně, opatrně, jasně a ohleduplně. Tolik ode mě na téma polyamorie versus monogamní vztah. Pokud tohle video považujete za inspirující, tak jej sdílejte a já se opět těším na viděnou.